To je hodně dřív. Musíme zničit tohle toho prvního. Já mám tady ten dvoupatrák žlutej, takže já jsem asi dobrý. On jde tady dost. On tady zalejzá. Nic nemá. OK. Mám IK. Tak podej. Já taky nic nemám. Nevím kde je, ale. A jo. Pacha na to druhýho, jo? Byl ve 100 dole, přibližně. Můžu ti dát overview? Jo, 100 dole je otevřená první vchod. Vidíš tam? Jo, jo, už jsem tady toho jsem něco sehnat. Ale je tady jenom jo, kůž. Tamhle, je vpravo. V tom je úplně rohovým pravým baráku. Ten se otevřel teď. Ten malinkatej, jo? Jo, s tím kulatým oknem. Jo, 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 přesně tam. Poběží někam víc do boku asi. Chceš na, budem na něj lítat? Až si aspoň najdu pistol nebo něco, no. Jebe furt nic, jak to pomalu. Hu, kámo, on byl tady! Jak se dostal přes silnici, ty ven nevím, kámo, ale upad hned. Tady ten. Dobrý, dobře ty. Jestli to byl teda on, no, jako. Asi jo, jeden stačí, aspoň si plís. Něco slyším. Northwest. Bacha za náma! NVčko, NVčko! Nastupuje asi do auta. To nevím. Já myslím, že to auto patřilo k ním. Dostal hrůzu ode mě, tyve. Já vím, já jsem viděl, no. Je napravo, 300. To byl jiný. OK, jeden je napravo, 300. To jednoho jsem dostal. Já tam moc nevidím. Takže hezky u sebe, pojď. Čtyřku vyhazuju tady vedle. Nemám. OK. Mikrofon muted. Zóna, kámo, žere tě zóna. Mikrofon. Mamo! Cože? Piče, je to tam, vole. A kde byl, a co ten druhej?